Dobrý den. Vítám vás u prvního slovenského auditu pana Mergáda. Ukázku provedeme na e-shopu pro děti a mamičky SK. V prvním díle rozebereme část auditu zvanou varování. E-shop obsahuje něco málo přes 2000 položek, čili se svou velikostí řadí mezi menší až střední e-shopy. Pojďme se společně podívat na nalezené problémy. První z nich. Hodnota elementu produkt není unikátní. Tato kontrola nám pomáhá odhalit, zda nemáme ve feedu opakovaně vložené stejné zboží. Většinou ale odhalí to, že název zboží není v elementu produkt dostatečně specifikován. První a druhé zboží, kojenecké body Babas Fashion Modré, vypadá totožně. Ale při přeskoumání detailu produktu zjistíme, že se liší velikostí. Je důležité napsat velikost přímo do názvu produktu. Dalším varováním je, že hodnota elementu Description není unikátní. Bavlněné pančušky, které nám ukázal audit, dokonce obsahují i předešlou chybu totožný název. Jsou vlastně jen variantou. Pokud se produkty liší pouze velikostí, je totožný Description pochopitelný. Když však máte například rozdílné vzory oblečení, je vhodné každému z nich napsat unikátní description. Vyplatí se to nejen pro zbožáky, ale i pro SEO. Adresa v elementu imgo.urolo má nesprávný formát. Imgo.urolo znamená adresu obrázku. V našem případě se sice obrázek zobrazí v pořádku, ale někdy může jeho zobrazení činit problémy, pokud v adrese Urolo použijete nestandardní znaky. V našem případě je to měkké L u prvního produktu nebo přehláskované A u produktů následujících. Element Delivery Date chybí nebo je prázdný. Toto je chyba, která vás může stát rozumné umístění ve zbožácích a v konečném důsledku výrazně snižuje konverze. I když máte konkurenceschopnou cenu, Vzorně vyplněný popisek a správný obrázek a Delivery Date vás posune na nižší příčky, jelikož v praxi značí, že zboží pravděpodobně nemáte na skladě ani u dodavatele a kdo ví, jak dlouho na něj zákazník může čekat. Pokud je konkurence nabízí za podobnou cenu a má zboží skladem, zákazník raději nakoupí u ní. Co na tom, když zboží třeba máte na skladě a zapomenete to uvést ve feedu? Druhou část auditu probereme v následujícím videu.